No zapni to Tak, ty. zapni. Jan Long. Píp. Ty vado, vole. A je to tady. Takže, vole. Nechám ho. A tomu se změnil datum na 2016. Bacha. To je dobrý. Ten je dobrý. F3, vole. A vypadá to, že můžeš psát. Máš tady kurzor. No. Máš tady kurzor, takže můžeš psát. Jo. Enter 1, 2, 3, vole. F3. Tak. F4. List, modify. 5 skip. Escape, vole. Are you sure? Skip. Yes or no? 5, vole, skip. Zakázku, vole, skip. Leté. Zakázka 10. Order, vole. Shop. 1200, dealka, šup. Custom. 3, šup. Vlna. 2E, šup. Teď to nemůže umět Ečko, ty vole. Mě to dělal, vole. Šup. Quantity. 59 kusů, šup. Stack. Nevím, 10 stacků, vole, šup. Vyjdete, vole. 3 řádek. Šup. Yes. Šup. A je to. Skip. Tam zmášní start ještě. Start? Hej? No. Cool. Stop. To vám to zblázní. F1 input. Hotovo.